Ahoj všichni, tady je Martin z budoucnosti. Ještě než začneme s tímhle dílem, chtěl bych poslat písničku Romanovi, který nás minule poslouchal ve tmě. Lekl se, málem to špatně dopadlo. Tak Romane a všichni ostatní, my slibujeme, že už si dáme pozor na děsivý šumy. Z tohohle dílu jsme snad všechny odstranili a už se žádný další neobjeví. Užijte si relaxační písničku. Posloucháte .net.cz, podcast od vývojářů pro vývojáře o technologiích Microsoftu a o všem, co nás kolem nich zaujalo. Tohle je 69. epizoda, já jsem Martin Šimeček a určitě vás nepřekvapí, že tady je i... Vojta Mádr. Výborně, jsme v plném počtu, to je paráda. My jsme zjistili, když jsme uvažovali o náplní tohoto dílu, že vlastně strašně rádi postupujeme pozadu. Takže určitě si vzpomínáte, že jsme mluvili o Power BI, o datových vizualizacích, pak jsme mluvili o Open Datech a zase jak se dají použít v Power BI, ale vlastně jsme si nikdy neřekli nic o BI jako takovém, Business Intelligence. A o tom bude tenhle díl. Přesně tak, a protože tohle téma je velmi rozsáhlé, už jsme na to měli dva hosty a teď jsme si řekli, že jeden host nám další nestačí, tak jsme pozvali rovnou dva. Pojďme na to. Tak do dnešního dílu jsme si pozvali výjimečně dva hosty. Nemáme jednoho, ale dva hosty a jedním z nich je Štěpán Rešel a druhým je Jarda Reken. Ahoj kluci. Ahoj. Můžete se nám nějak představit? Asi bych začal od Štěpána. Tak jo, ahoj. Já jsem Štěpán Rešel, jsem za společnost Data Brothers, zároveň jsem jedním z našich českých MVPků na Power BI, respektive na Data Platformu. A jsem autorem blogu jaknapoverbi.cz, kde se snažím o nějakou menší evangelizaci nástroje Power BI, který si myslím, že je v dnešní době dost použitelný a hlavně hodně přínosný pro většinu uživatelů k tomu, jak přijít a jak vlastně začít poměrně rychle s tím BIkem pracovat a jak ho se naučit a pochopit. Tak ahoj, já se volám Jaroslav Reken. Som spolumajiteľom firmy Joyful Craftsman a oblasti Business Intelligence a obecne ako Microsofte dátovej platforme sa venujem už vyše 10 rokov a teším sa na dnešné povídání o tomto tématu. Tak vás tady pěkně vítáme u nás. Vaše samozřejmě typická oblast je Power BI a reporty a podobné věci, práce s daty, vizualizace a tak dál, ale my už jsme se o tomhle tématu bavili dvakrát, takže jsme se rozhodli, že půjdeme ještě o krok výš nad tady tu konkrétní implementaci a popovídáme si o BI jako Business Intelligence obecně. Co to je, k čemu nám to může být dobré, tak můžeme rovnou do toho skočit. Jak vy jste se dostali k BI, proč vás to zajímá a co to pro vás konkrétně znamená, pro vás osobně? Tak jak ľudia začnem, ja som sa k Business Intelligence dostal už na vysokej škole. Študoval som vysokú školu ekonomickú v Prahe a tým, že som mal vlastne celý základ štúdia ekonomické predmety, ale zároveň som študoval ako informačné technológie obor, tak v podstate to BI pre mňa bolo jedno z takých prirodzených vývojových ciest, kde človek spája v podstate tie pohľady na dáta, ktoré sú dôležité pre biznis, aby sa ten biznis lepšie rozhodoval. Takže pre mňa to bolo super spojenie i toho biznisu, vlastne tých vecí, ktoré som získal z toho ekonomického smeru práve s tými IT smermi a bolo to také prirodzené vyústenie.
No, já si teďka teda vezmu slovo za sebe. Já jsem se k BI dostal na střední škole, kdy jsem začal dělat nějaký projekty pro pár různých firm, radši nejmenuju, kdy jsem to ještě spájal nad Excelem, kde, jak se obecně říká, tak Excel je nejpoužívanější BI nástroj světa. A ne, má ho skoro každý. S tím, že jsem začal připravovat vlastně první i výstupy, včetně transformací, a nějak mě to vlastně chytlo, postupoval jsem tou větví dál, až jsem vlastně narazil na Power BI, na Microsoft SQL a speciálně třeba potom ta vysoká škola, když už tady zmíněná, vysoká škola ekonomická poměrně i vede k tomu pochopit, k čemu vlastně to BI v tom dnešním světě a že má tu svoji přidanou hodnotu a je potřeba ho rozvíjet. Koukám, že jsme tady v přesile dneska. Já jsem taky absolvent Vysoké školy ekonomické oboru informatiky. Já bych hned na to navázal. Co je vlastně business intelligence pro vás? Co to znamená? Jak to si pod tím má člověk představit? Z mého pohledu vlastně to business intelligence je, jak už jsem vzpomenul, vlastně pomoc pre manažérov u rozhodování. Že ty vlastně ty svoje jako rozhodnutia můžeš založit na takom pocitě, na kterom většinou jakoby ty manažeri jdou, ale v momentě, keď ho podložíš i dátami, tak získáš vlastně obrovskou sílu, která tě vlastně může pomoct, kde může ti pomoct rozhodnout se správně, vlastně kam investovat, kde případně jakoby poškrtat nějaké náklady a vlastně dávat ti ty vstupy, nejen rozhodovat se nejen na pocitě, ale i vlastně na základě jako dát. To je pre mňa taký jakoby základ. A to se dá vlastně transformovat do všetkých odvětví, do jakéhokoliv vlastně procesu biznisového, vlastně všade se to dá aplikovat. Přesně jak Jardo říká, tak za mě jako business intelligence má mít tu přidanou hodnotu v tom nerozhodovat se v hospodě u piva na základě toho, že někdo tam vypustil jedno slovo, ale reálně vzít ty podklady, který každá firma je sbírá, každá je má, všechny jsou dostupní většinou i veřejně. ARES, máme tady spoustu jako veřejných jako systémů, ze kterých se dají ty data pozbírat a dá se na základě nich sestavit ten výstup tak, aby člověk se nerozhodoval bezmyšlenkovitě, ale reálně využil všechny možné, vlastně všechny dostupné prostředky, které k tomu má. Tady může být zajímavý, že se to vlastně nejmenuje business data, ale business intelligence. To znamená, že ani tomu manažerovi, kdybyste položili tabulku, kde budou všechny data za poslední 2 roky, tak mu to nic moc neřekne. Protože potřebuje ty data přetavit na nějaký jednak informace, ale pak právě na tu inteligenci, že jo. Ono na začátku všeho ty data jsou, ale je tady potom o tom, jak ty data vzít, co s nima udělat a jak vlastně vytvořit ten výstup, aby za nejkratší možný čas mohl přijít to pochopení, vlastně zdat udělat tu informaci, ze který může přijít ta zkušenost a reálný pochopení problému, aby mohla vzniknout odpověď. Já by som to ještě doplnil akoby jednou vecou a to je důležitá věc si uvědomit, že vlastně je to business intelligence, jak už vravil Štěpán, Excel má každý a business intelligence je, alebo Excel je nejrozšířenější BI nástroj. Ono v skutečnosti každá firma má business intelligence, ale je strašně důležitý, velakrát se používá takzvaný jako maturity model, alebo model maturácie, alebo zkušenosti tej firmy a ono tam strašně záleží, ten manažer může začínat o tom, že len má hromadu Excelov a tak nějak jako někde si to jakoby bastlí až po v podstatě přesně expertné systémy, které rozhodují v podstatě velakrát i namísto toho manažera, alebo dávají len různé inputy. Takže i na toto je potřebné se prihliadať při tom, keď se to BI vlastně implementuje. Že všade je, len je otázka v jakom stupni. Vůbec bych se nedivil, kdyby to ta business intelligence ve firmě byl třeba standard, který už tam je 20 let a chodí se ho všichni ptát. No to je tiež akoby dobrý pohľad, pretože oni tie princípy business intelligence vznikli už v 80. rokoch, takže to už je 40 rokov, kedy akoby BI letom svetom ako existuje a stále je to dookola plus minus tá istá pesnička, len prichádzajú nové nástroje, nové príležitosti, jak to pretaviť.
A já bych se posunul k pohledům, jak dělat ty správné pohledy na ty data, jak je na to, jsou tam na to nějaké strategie třeba těch správných pohledů, abych přesně typicky, jako mám spoustu dat, ale můžu se na ně koukat jako z pohledu, že mi to vždycky vypadá dobře v další oblasti, ale máme na to třeba nějaké strategie. Tak ono strategií na to, jak data přetransformovat, respektive jak je ukázat v přechroupatelný přechroupatelný variantě, je hodně. Existuje na to dneska i poměrně velká řádka firm, které se zabývají takzvaným data storytellingem, kdy vyloženě data se vezmou a ukážou se v takové podobě, aby se člověku na první dobrou co nejjednodušeji četlo. Jednoduchý příklad je koláčový graf. Když jste položili otázku na to, aby lidi se dokázali rozhodovat na základě dat, museli jste očekávat, že ten koláčový graf přijde. Protože je to vlastně, dalo by se říct, to je graf, který umí nejvíc kreslit realitu. Pokud chcete něco zamaskovat, můžete použít koláčový graf, protože málo kdo reálně ví, jak se čte. Se čte po směru hodinových ručiček. A potom některé nástroje, myslím, že ještě Excel 2.13 to taky dělal, že to uměl náhodně rozházet ty segmenty, aby to ani neodpovídalo. To znamená, pak už nejsou data validní. Jedna věc, můžu použít teda pie chart, nebo můžu použít například sloupcový graf. Už tohleto, vlastně zamyšlení, co z toho já mám kdy použít, je právě ta problematika toho data storytellingu, kdy, jak, a tak, aby to člověk pochopil. Jednoduchý příklad, kterým já se potkávám, je to, že by graficky měl začínat vlastně v y ose na nule. Já se schválně vás zeptám, souhlasíte s tím, nebo jste proti tomu, aby začínali na nule? Já si myslím, že to není nutné. Pokud moje nejnižší hodnota je 10 000, tak rozhodně nemusím být na nule. S tím souhlasím. A pak teda ta další je třeba 10 500 a 11 000, tak by to bylo hrozně jako neproporcionální. S tím souhlasím, přesně, jako, že zbytečně se ubíráme nějaký výsek, který může být zajímavější pro nás. Přesně tak. A v tom jako do dneška se jako na velmi zajímavých místech hovoří o tom, že by to nulou vždycky začínat mělo. Ale můj osobní třeba názor je taky takový, že pokud výstup z těch dat potom vypadá tak, že by to bylo rozložený, tím myslím to, že by si mám dole nulu, ale pak se právě bavím o 10 000, 1500 a vlastně nějak jako se pohybuju v rozumných mírách, tak ta nula tam naprosto nemá co dělat. Vlastně potom vytváří hluchý místo, na který člověk zafixuje oči a pojede po něm dolů. Říká si, tyjo, proč ten graf vlastně je tak strašně vysoko od x-ový osy? Teď já vlastně, on mi ubírá moji pozornost. Já bych to možno doplnil ještě jednou věcou. Ono v dnešní době se strašně, jak vravil Štěpán, smeruje na tu vizualizaci, na ten storytelling, jak správně ty data rozprávat, ale ono v podstatě to je tak jako trendová věc z mojho pohledu. Ale obecně, keď sa človek pozrie na business intelligence, vlastne kvôli čemu ho máš, je to podpora rozhodovania. Takže vlastne pokým ty chceš spraviť rozhodnutie na základe tých dát a pre teba je dôležitá vedieť, že tam je medzi tými, všetky sú od seba treba o 100 hodnot a je dôležité vlastne vidieť, ak medzi, veľký rozdiel medzi sebou sú, tak je dobré mať ten výsek. Pokým ja chcem vidieť, či sú tam nejaké veľké rozdiely, a já vlastně zobrazím si celou tu hodnotu a vidím vlastně, že je to všetko plus minus v nějaké toleranci a že jsem jako v klidu, tak potom je to v poriadku, keď je to zobrazené jako zvonku. Že vždycky vlastně je potřeba vycházet od toho use caseu, od toho, na čo vy potřebujete to podporné rozhodnutí. To já třeba jsem strašně, jakoby, nevím, možno ma někdo za to ukryžuje, jako za ty grafy ohledně korony. Jo, vlastně ukazují se, aké percentá jsme jako dosahovali. Ale keď by si človek povedal áno, pre mňa je dôležité vidieť, aký je tam náraz denný, tak vidím niečo. Ale keby som povedal, pre mňa by bolo dôležité, aký to má dopad na celkovú populáciu a zobrali by ste to na celej osi, celkovej populácie, tak vlastne len vidíte na spodku nejakú čiaru, ktorá nie je rozpoznateľná. Takže ono vždycky to vychádza od toho, čo je to dôležité zdelenie, ktoré chcem spraviť a vlastne aké rozhodnutie chcem podporiť tými dátami. A už len tá vizualizácia je to ten trik, alebo vlastně ten přístup, jak to spravit, ale vždycky je důležitý ten use case, alebo ten důvod, proč to robím.
Mně se strašně líbilo, jako, že ve výsledku se rozhodujeme na základě grafu, že jsme schopni ovlivnit jako prezentaci výsledků na základu grafu. To mě vůbec jako nikdy nedošlo. Máte třeba nějaký pro nějakou oblast, kde se třeba některé grafy nebo zobrazení používají častěji než v jiné oblasti? Hele, takhle bych to úplně osobně nenazval. Ty máš většinou něco, na co chceš z těch dat ukázat. Chceš ukázat porovnání nějakých hodnot, tak v tu chvíli se situuješ na nějaký typ grafu. Chceš vidět, a teď já to řeknu jako hodně na plocho data, tak použiješ tabulku. Taky se to dělá, protože taky jako dost často i přijde požadavek, hele, my chceme vidět PNLku. A PNLku jako vidět v grafech dá se, ale člověk na první dobrou potřebuje rovnou pochopit, jak se ta firma stojí a to už jako ten graf jako by musel mít hodně os a bylo by to komplikovanější. To znamená, jsou tady vlastně osy toho, co já potřebuji zobrazit a na základě toho se vybírají typy grafu. Neřekl bych úplně, že jsou odvětví třeba výroba, který budou třeba požadovat víc spojnicových grafů než třeba marketing. Nemyslím si, že to je vůbec takhle, právě naopak je to i jak říkal Jaro, use case per use case, kdy vždycky záleží na tom zadání, co reálně potřebujeme z toho dostat. No, tam je ještě takisto vlastně strašně důležité i to, že každá firma je jiná. No, keby si šel i do marketingu, tak v jedné firmě ty marketáci budou na nějaké úrovni a budou potřebovat ty data a odpovědi na úplně jiné věci, jako v jiné firmě, kde můžu být na té úrovni, že vlastně ta maturita toho BI-ka, vlastně té práce s těmi dátami je rozdílná. A vlastně od toho, jak se ta firma alebo odvětví rastí, ta divizia toho odvětví, tak podle toho vlastně přicházejí různé potřeby. Ale čo je krásné na tom, tak většinou se aj tak končí v podstatě pár typů grafů, jako je spojnicový, jako je stĺpcový, a tie väčšinou pokryjú 90% toho, na čo tí ľudia tú odpoveď potrebujú. A to sú práve také tie ako krásy, ak človek postupuje tiež ako vývojár, že spravím prvý graf, super, tak ho používam všade. Spravím proste, ako zrazu viem 10 grafov, tak si myslím, že musím použiť 10 grafov. A potom vlastne ten senior ako príde a povie, no vlastne vy chcete iba toto a na to je vlastne tento graf jeden a ten vám to krásně ukáže a nepotřebujete ani 10, ani vlastně ten jeden, len si vyberete ten jeden správný. No. A ještě mě k tomu napadá, jak často se setkáváte se třetí dimenzí třeba, nebo čtvrtou, jakože někdo má někdo zájem o jako troj- a čtyřdimenzionální grafy? Tady sám zase můžu říct, že trojdimenzionální grafy zase tak často nepotkávám. Čtyř už vůbec, teda ještě jako docela se těším, až někdo s tím přijde, jako že ho bude potřebovat, ale ne, zatím jako úplně třeba ho nebylo. Ty třídimenzionální grafy, jo, ale je to v mnohonásobně menším měřítku, než jsou ty dvoudimenzionální. Díky bohu, protože i ty třídimenzionální se hůře čtou. I ty dvoudimenzionální grafy, ty třídimenzionální grafy se dají často vytvořit tak, aby byly vlastně v 2D dimenzi a jenom ta třetí dimenze se doplňovala vlastně například nějakým výběrem. Dost často ta třetí dimenze reálně vůbec potřeba není. Já jsem chtěl doplnit, že sem tam my stretáváme jakoby s tím, že někdo použije jakoby sekundárnu os Y, kde vlastně jakoby tím pádem máš třetí dimenzi, ale je to reálně dvojdimenzionálné, akurát jsou to vlastně prekryté dva grafy, ale i ty je strašně důležité, aby ten člověk poznal, co za tím je. To je vždycky jakoby u toho BI-ka strašně důležité, že málo kedy se vytvorí i ten výstup tak, aby to bylo pro toho člověka intuitivného. To jde, ten storytelling se o to snaží, ale ta realita je taká, že vlastně jakoby těch lidí, kteří vědí dobře čítať a interpretovat grafy, tak je relativně málo a vždycky se to musí dovysvětlit. No ona se tam, kromě intelligence, se tímhle způsobem dá dělat i stupidity, když to tak řeknu. Že když ten graf sestavíte dobře a dostatečně manipulativně, tak vlastně smícháte třeba různé osy, různé velikosti, člověk se na to pořádně nepodívá, nebo mu vlastně ani neukážete, co na těch osách vlastně je, jenom prostě ukážete dvě čáry a řeknete, ha, tady je jasná korelace, tohle spolu souvisí, tak
pak ti můžete zmanipulovat i mínění těch lidí. Takže business stupidity obor, to má ještě nenapadlo. Ale k tomuhle přesně směřovaly všechny ty chápání na začátku té koronové krize, která už taky byla zmíněna. Protože na první dobrou, když všichni přišli například na Worldmeter, nevím, kde to sledoval kdo, prostě na Worldmeter, tak na první dobrou tam chyběly přesně ty důležité informace, které vysvětlovaly, co to znamená. A do té chvíle to vyloženě bylo business stupidity model. Jako úplně krásně nám člověk přišel a kouká, sakra, ono to stoupne a o tolik. No jo, jenomže vůči reálnému měřítku, kolik tady je obyvatel, nebo kolik to je v přepočtu na 10 milionů našich obyvatel, to bylo zanedbatelné číslo. A lidi už panikařili a skákali divné z okna. Jo, je to pak zase dost složitý. Zase čím víc informací tam k tomu dáš, tak tím je to komplexnější a je mnohem složitější pro člověka to vůbec si jako zanalyzovat, přečíst, třeba to i pochopit. A pak asi se spíš dostáváme do oblasti nějaký etiky, kdy ten, kdo ten graf vytváří, pokud si ho nedělám já sám pro sebe, tak ten, kdo ho vytváří, tak by asi měl mít jakoby svůj osobní kredit, že to neudělá takovouhle stupidity, když teda se to tak hezky chytlo. No já, to, proč jsem se toho chytil, je to, že jim tam stačilo tehdy dodat jedno jiné číslo na místo již existujícího čísla, který tam bylo, aby to začalo dávat reálný pohled. Že to je přesně to, co ty jsi zmiňoval, že když pak člověk udělá ten krásný graf a jenom ho maličko vohne, tak je schopný strašně zkreslit tu realitu. Tohle byl přesně ten případ. Tady se vzal absolutní celek všech lidí a začalo se to ukazovat prostě na hromadném vzorku. Přitom tam stačilo to prohodit z globálního spektra na rozmezí 10 milionů za populaci a začalo to ukazovat reálný výsledek napříč jednotlivýma státama. Ono obecně vlastně v tom storytellingu se vlastně tlačí a taky ty, že v jednoduchosti je krása a i ten manažer jako biznisový reálně, keď sa s ním potom bavíme, tak on môže mať 40 metrik, ktoré chce sledovať. Ale keď sa ho spýtate, podľa čoho sa rozhodne, tak vždycky vymenuje tak jednu, dve, tri, možno keď je ako hodne komplexný a veľký analytik, tak i 4, 5, ale vlastne všetky tie sú už len nejaké dokresľujúce vlastne a doplňujúce ako informácie. Takže vlastne vždycky od toho je to práve potom tá krása práce s tými rôznymi firmami, pretože síce majú tých 3 až 5 alebo proste pár metrík, na ktorých sa rozhodujú, ale v každej firme je to trošku ináč, ale sú tam určité trendy vlastne, že každá firma ako majiteľ tak bude sledovať, aký má príjem, aký má výdaj a aký má možno stav cashflowu alebo niečo, ale to sú proste základné metriky, ku ktorým sa človek aj tak vráti, byť prídu a povedia, my chceme BI, ktoré nám bude sledovať, ja neviem, pomalý kamarát mali práve zaujímavý projekt, kde robili sledovanie CO2 emisií pri výrobe produktov mliečných a nakoniec celý projekt vlastne priniesol výsledok, že najviac CO2 vlastne produkujú tie kravy, keď prdia na zahrade ako do vzduchu a vlastne povedali, aha, tak zistili sme číslo, sme ho chceli a tak sme zabalili projekt a pokračovali niečím zmysluplnejším. No. Takže no, mě samozřejmě napadá, kde přestat s tou inteligencí, protože těch zdrojů dat, která k tomu můžeme dohledat a přidat si, ať už to jsou informace o počasí, o politicko-ekonomické situaci, o čase a tak dále, všechno to nacpat dohromady a z toho vlastně vysosat tu inteligenci, by šlo, ale nebude to efektivní. Kde přestat? Kde je ten strop? Jako krávy na zahradě? A nebo to, jestli pršelo, když tam ty krávy byly z hlediska těch sírů nebo těch mléčných výrobků? Já si myslím, že tu není správná odpověď. Ono obecně, čo sa vie, tak je důležité jako investovat do toho prostředky, je důležité vlastně dostávat ty údaje, ale je takisto důležité vlastně povedat si, jako čo za tím chceme. I keď trošku proti sebe, ako v tomto smere, ide ten, treba z tie moderné analytiky, tie vlastne pokročilé analytiky, ktoré robia v podstate ako získavanie informácií nad neznámymi dátami, tak vlastne ten trend je zberať všetky dáta, je trend ich akoby spolu nejak spôsobom korelovať a tak ďalej. Tak to je všetko akoby správne, ale je len čisto na tej firme akoby odpoveď, koľko vlastne do toho nainvestuje,
aby vlastně něco získala. A obecně je dobré do toho investovat, protože ty firmy, které potom ty paterny alebo ty nové vlastně jakoby vstupy alebo pohľady do tých dát získajú, tak tie väčšinou získajú obrovský náskok pred tými ostatnými firmami. Takže preto to treba z tej firmy robia, ale či je to, čo je zdravá miera, je čisto len veľkosť peňaženky. Já bych si tady ještě dobrý to uplatňovat i nějakou míru racionality. Když prostě vidím, že už do toho začínám tahat, byť by někdo řekl zajímavý data, třeba o tom počasí, ale jak mi počasí ovlivňuje výsledek mýho prodeje. A teď vezmu dva rozdílné příklady. Jedno je veřejný stánek, který stojí na Václaváku například. A druhá varianta je, jak to ovlivní prodej e-shopu, který prodává tak něco, co s tím, který prodává beton. Tak třeba v jednu chvíli to, mě to ještě má cenost zajímat, právě třeba z pohledu toho stánku a z pohledu toho betonu bych řekl, že to je naprosto irrelevantní informace, kterou když tomu připojím, nějakým způsobem se mi tam promítne, ale zabere mi to mnohem víc času to do toho zaimplementovat, promítnout, než reálný výstup, který z toho bude. Respektive ten výsledek z toho mi nebude tak užitečný. Takže potřeba se tím zamýšlet, jestli reálně ta věc, kterou já chci zapojit, který chci sbírat data, tak jestli mi přináší tu finální hodnotu, nebo je to jen půlprocentní jako část užitku a to chvíli mě nezajímá. Všetky tyto akoby základné akoby informácie většinou ty lidé vědí. Keď je vlastně někdo v tom biznise dost dlho, je to takzvaný subject matter expert, vlastně ten špecialista, který se v tom biznise pohybuje. Je to oveľa presnější jako jakýkoliv algoritmus, který mu to poradí. Tam je výhoda toho BIK len to, že si to skutečně potvrdí. On veľakrát může mít domněnku, že to tak je a má ten dobrý úsudok, ale vlastně to BIK mu pomůže to potvrdit, alebo ty dáta mu vlastně pomůžu oprieť to svoje rozhodnutí o to. A tým pádom väčšinou presne ten zdravý úsudok, to je tak vidieť, ako keď človek príde na projekt a je tam niekto subject matter expert, taký kvázi, a ktorý tam je z vlastne i s cestou a náborom 2 týždne a tvrdí, aké všetky hypotézy sú tam vlastne ako potrebné vidieť. No. Takže tam potom je dobré mať ten zdravý úsudok a trošku toho zákazníka ako... jak se diplomaticky zkratit. Ano, i to, co teďka vlastně Jaro říkáš, taky směřuje na to, že dost často firmy jdou do toho, chcem sledovat tohle, chcem sledovat tamhle to, pak mají jeden obrovský dashboard, kde je 150 metrik a pak si musí vytvářet druhý dashboard, který jim říká míru toho, jak vlastně chápou ten předešlej dashboard. A většinou se to pohybuje okolo 1%. No mě napadla jako víceméně, když teda přijdete k tomu klientovi, tak co to pro vás znamená vytvořit ten report? Asi předpokládám, že nějaký na základě nějakého zadání, pak musíte teda sehnat všechny data, nebo se koukáte, jak vlastně vypadá příprava udělání toho reportu? Já to skôr poznám jakoby z projektov a mám zkušenosti jakoby z větších implementací, kde skutočne akoby prebieha nejaká fáza tzv. Zberu požiadavkov od zákazníkov. Môžu k tomu byť použité rôzne šablóny a veľmi často používam vlastne taký akoby buzz metrics ešte od Kimbala, kde vlastne sa len dajú na jednu stranu ako procesy, ktoré on vlastne sleduje, na druhú stranu vlastne na stĺpce sa dajú dimenzie, vlastne skrz ktoré on to sleduje, ten proces. A vlastne akoby definuje sa potom presne tá najväčšia pridaná hodnota, dnešne tu by sa používa agilné metodológie, takže vlastne pomocou nejakých ako krátkych iterácií sa vlastne iteruje a nabaluje, zväčšuje vlastne to riešenie. Takže už to není veľakrát tak, že byť ten warehouse je obrovský, tak vlastne vždycky sa začína od nejakých prvých veľmi jednoduchých modelov a tie modely sa ako rozširujú. Môžu byť niekde zákazníci, ktorí sú v tom zbehlejší a ten svoj model a biznis poznajú lepšie, tak vlastne sa môžu nadefinovať i väčšie celky, ale my tak väčšinou sa snažíme tlačiť tých zákazníkov, robiť to po tých malých iteráciách, zberať tie požiadavky a vlastne vytvoriť celý ten proces. A ono, čo je na tom zaujímavé, každý si vlastne predstavuje, že mám reporting a teraz mi príde niekto a spraví mi ten report a ja uvidím všetky dáta. A ono, realita je tá, že
na tom reporte, alebo ten report ako taký, je už len taká čerešnička na dorte, ako vravil jeden kolega z projektu, že to je už len také ako rúž na prasačom ksichte. Ako ono 80-90% tej práce je na pozadí, je o tom vlastne tie dáta zozbierať, zintegrovať, prepojiť, dať im nejaké obohatenie a vlastne ten report už je len fakt ako ten koniec. No. A to veľakrát ako vysvetliť je dosť náročné, pretože vlastne tých vrstiev, ktoré je potreba pripraviť, je hra. A to gro tej práce je vlastne na pozadí s tými dátami, nie tak na tom frontendu vizualizované. Ale zase je dôležitý ten frontend, pretože to sa taky nám stáva na projektoch, kde treba spocenia vlastne akoby tú dôležitosť toho frontendu a potom byť sa minie obrovské množstvo peňazí na vybudovanie celého warehouseového systému, reportingu, všetko okolo, ale potom vlastne len kvôli reportom, že boli zle nadizajnované alebo vymyslené, tak vlastne tí užívateľia to nepoužívajú. Takže je tam dôležitý ten balans, ale z pohľadu toho efortu je vždycky 80-90% práce na pozadí, nie v tom reporte. Já s tím nemůžu asi jinak než souhlasit. Ono opravdu, když ty data dostanete, tak málo která firma je má připravený v nějakém stylu, že by se dali rovnou vzít a použít. Takže přesně to, co říká Jaro. 80-90%, ono je to docela přesné číslo. Člověk stejně stráví nad tou datovou transformací, nad tím, jak ty data uložit, jak je zpracovat, jak je očistit, nebo jak vůbec se sbírat. Dost často se nachází v systémech, který spolu ne úplně krásně jako kooperujou a je potřeba vymyslet ty pumpy, které z toho ty data začnou tahat, které vám začnou ukládat. A na to všechno je potřeba přesně navázat ty požadavky toho uživatele. Protože ten požadavek může být naprosto jednoduchý a nemusíte tohle všechno dělat. Nebo naopak, musíte přijít a začít řešit ty. Já když to teďka začnu sbírat, tak co se stane? Ta databáze se na pozadí furt zvětšuje. Oni budou zase zvětšovat systém. Mají tady 15 různých systémů. No, tak musím začít myslet trošku jinak. Ne tím udělat jim to teďka hnedka na místě, aby se mohli podívat na výsledek, když reálně jim to za měsíc přestane fungovat, protože naimplementujou nový HR systém. Například přejdou ze SAP Success Factoru na Dynamics a v tu chvíli narazili hlavou do zdi a nebude jim to běžet vůbec. Takže je potřeba vymyslet tamto řešení a připravit ho tak, aby reálně se očekávalo s tím, že se mohou věci na pozadí měnit. Vy jste teď mluvili koncepčně, popisovali jste ty různé scénáře. Abychom to posluchačům trošku přiblížili konkrétně, dokázali byste si třeba vybavit každý jeden příklad konkrétní, kdy jste třeba u zákazníka magicky nasazovali BI, jak čemu to bylo a jak jste k tomu přistoupili, klidně stručně a anonymně, ale spíš, abychom měli konkrétní pohled, k čemu teda to BI se dá použít. Magicky znamená, že jsme přišli na koleni a něco vyrobili a odcházeli? No já si to představuji jako, že čtyřikrát klikneš na next, next, next a máš BI, ne? Nebo takhle to nefunguje? Tak to byste měli hezky lehkou práci. Taký projekt jsem v životě nezažil, ale vravím, já jsem se točil skoro okolo větších projektů a to bylo, když vlastně přišel první výstup, jako po pár měsících, tak byli všichni jako klobuk dole, ale je jasné, že to byly systémy, kde se stávalo vždycky nielen ten report samotný, jako výstup, ale staval sa celý backend, warehouse. Nedaj Bože, ještě zažili aplikace, kde se stavala i aplikácia paralelně, jako a rovnou se staval warehouse a rovnou se staval reporting. To je vždycky jako taky ten indikátor, bude průser. Ale reálně s tím třeba docela často se střetáváme tak, že robíme něco, čemu se hovorí rapid prototyping, a to je, že přijdeme skutečně do té firmy, na to je super Power BI, to vlastně ještě keď vyšel Power Pivot v Exceli, to byl úplně jako game changer pro mě. A vlastně já jsem byl schopný skutečně přijít, napojit se na X zdrojů a v podstatě relativně rychlo vyhodit nějaký model, ukázat pár prvých grafů a vlastně spravit taky jakoby, a začat se bavit s tými uživatelmi, jak by mohl ten systém vyzerať. Jasné, jsem věděl, nebude to škálovat, nemá to jmenné konvencie, nemá to
hromadu věcí, jako které by tam by to by ten systém mal mať, ale pre mňa to bolo obrovská pridaná hodnota, pretože vždycky ten užívateľ každého BI-ka vlastne bude vedieť, čo chce až v momente, keď to dostane. Ako málo kto si zadefinuje, že toto je presne to, čo som chcel. Ja mu musím ukázať nejaký mockup, niečo, s čím on sa vlastne môže si šiahnuť. Ja mu ukážem to číslo, ktoré on si zadefinoval. On povie, aha, ale ja som to číslo nechcel. A potom, keď si človek uvedomí, že by kvôli tomu mal robiť ako 6 vrstiev a neviem čo všetko, pár mesiacov vývoja, a on by povedal, aha, ja som to nechcel. Tak to bolo i dôvod, prečo vlastne strašne veľa BI projektov nedopadalo úspešne, aj stále to číslo je relatívne vysoké, ale keď sa použijú dobre tieto nástroje a skutočne dá sa nejaké riešenie vyšvihnúť na kolene za pár hodín, ale je dôležité vlastne povedať, že to nie je to finálne riešenie. To je len vlastne tá prvá verzia, kde sa začíname baviť, jak by to mohlo vyzerať, a vlastne to sa potom presúva do ďalších fáz. Takhle, ja sa navrátim nejdřív k tý otázce. Dostali jsme přístup k datům od HR za posledních 20 let. Chtělo se po nás jedno číslo. Reálně se jednalo o číslo rychlosti náboru zaměstnance. Takže se řešil nábor. No jo, jenomže když dostanete jedno číslo, tak i když si k tomu dáte strašnou haldu filtrů, tak reálný výstup, jako který se člověk má, je poměrně nulový. My jsme to vytvořili, ale my tím, že si dáváme docela jako záležit, aby jsme přidali k tomu nějakou tu naši přidanou hodnotu, protože stavíme na tom, že je potřeba rozumět tomu oddělení, za kým jdeme. Tak třeba již zmíněný HR je jedním z našich jako nejoblíbenějších. Tak jsme přišli a krom toho, že jsme jim dali to jedno číslo, které teda samozřejmě dostali, které chtěli, tak jsme jim ukázali, co všechno z těch dat je možno získat tak rychle na koleni. Kdy jsme najednou z toho dostali rozpad za jednotlivé náboráře, jak dlouho to trvá, než se to dostane od náboráře k manažerovi, jak manažerovi dlouho trvá, než vlastně odpoví. No a reálný výsledek z toho byl, že oni, když řešili problém s tím náborem, tak zjistili, že problém není u náborářů. Ale problém je u těch manažerů, že jim trvá strašně dlouho, než odpovědějí vlastně na toho člověka. To znamená, ten člověk už ztratil zájem a odešel. Takže jo, 2-3 takovýhle projekty už se mi podařilo jako potkat, ale není to moc častý, že by to reálně vypadalo jako tímhle tím krásným scénářem. Přišli jsme, udělali jsme POCčko, kterým jsme jim odhalili problém, zároveň jsme jim tím odpověděli na další otázky a řekli, jo, tak tohle jsme přesně chtěli. Většinou je to právě ten příklad toho, kdy oni jako přijdou a řeknou, tyhle tohle není úplně to, co jsme chtěli vidět, nevadí, protože mezi tím jsme právě, jak jsme s nima taky se iterativně bavili, tak jsme odhalili ty další věci, které oni reálně potřebovali a naimplementovali jsme je rovnou. Jak by som mal udať jakoby příklad takéhoto projektu, tak my jsme teraz nedávno řešili vlastně farmaceutickou firmu, který nám skutečně jakoby, my se snažíme robiť takzvané jako proof of concepty, predtým, než ideme do väčších akoby projektov, tak vlastne ako overíme si jednak, že tá technológia tam sedí, ale overíme si nejaké základné biznisové požiadavky a skutočne dostali sme dáta treba zo predaju nejakých ako liekov za 3-4 roky a vlastne boli sme schopní spraviť tú analýzu v podstate v priebehu pár dní, nejakých 2-3 dní vlastne spraviť analýzu rozpadu z geografického pohľadu, z množstevného pohľadu, z jednotlivých treba ako lekární a tak ďalej. Takže väčšinou tí ľudia ako vravili, tí o wow. Že keď k tomu je pustený expert, tak skutočne je schopný ten vstup do tých dát dostať veľmi rýchlo. A vlastne potom sa odvíjajú ďalšie nejaké navezujúce projekty. Ale u nás, ja som nezažil akoby projekt, ale ešte fajn, že by sme sa trafili do toho, čo chceli. To je vždycky to bolo, sme mu ukázali prvú verziu a oni, aha, to som vlastne nechcel, alebo jo, to som vlastne chcel, ale ja už som tam mal na mysli ešte tieto 4 filtre, ktoré ste tam vlastne nepoužili. Ja, no, čítať mysel ešte neviem, ale je super, že robíme tie krátke iterácie, aby sme si to vlastne ujasnili. To je veľmi dôležitý postřeh, myslím, som rád, že to říkáš takhle, opravdu s tým zákazníkem bejt v kontaktu a pořád si validovať, že to je v pořádku, to, co děláte. A to asi platí všude, jako v softwarovém inženýrství samozrejme taky. Mě jako zaujala ta příprava k dat, to už je taková jako
trošku i vývojářská věc. Jak často se vám jako stává, že ty data jsou nekompatibilní v podstatě, třeba vy asi používáte často Power BI, tak je tam jako hodně práce toho konvertování, nebo jako často dostanete přesně ty data v tom tvaru, jak potřebujete a jim to tam připojíte. Nebo je to v podstatě, že musíte třeba, opravdu máte data částečně v Excelu, částečně v CSVčku, pak nějaký databáze, to musíte prostě programátorsky ještě překonvertovat do nějakých jiných formátů, aby to vůbec fungovalo. No, my většinou se stretáme s tím, že je to strašně rozmanité, protože vlastně stavíme skôr než ty Power BI jakoby analytiky, tak komplet jako datové sklady. Za tým a tie vlastne ten koncept toho dátového skladu je vlastne, že je to aplikácia ako každá iná, akurát slúži k tomu, aby sa práve v nej tie dáta konsolidovali. Takže tých aplikácií je proste hromada, to je v podstate ten denný chleba, jak som vravil, to je tých 90% tej práce vlastne pri tom reportingu, že vlastne toto všetko musíme meniť. Takže je to strašne zriedkavé, že by mal jeden zdroj, ale i to sa nám stáva. Môže byť firma, ktorá má hodne silné ERPčko, dobrý tým a vlastně podarilo se jim hromadu procesů naimplementovat přímo do toho ERPčka, takže vlastně potom máme jednotný systém, s kterým se dá velmi dobře pracovat jakoby na úrovni potom i to, či už do dátového skladu alebo toho reportingu. A kdo to upravuje třeba z tohohle? To upravujete všechno přes ty nástroje nebo si musíte psát opravdu jako skripty, opravdu projdeme celý Excel a máte tam přímo to vývojáře ve firmě nebo... Ono obecně, keď sa člověk na to pozerá z toho pohledu toho procesu, tak vlastně ten výstupný jakoby manažer alebo někdo, kdo ty data používá, tak chce sledovat ten proces. A my velakrát vlastně objavujeme v podstatě chyby v těch procesoch. Či už jsou vlastně aplikačného alebo mezi židličkovo klávesnicového původu. A vlastně tyto chyby se potom i k ním různě jakoby ty firmy stavají. Že někde může být jednodušší a právě čo je super věc právě těch BI-kových jako nástrojů transformačních je, že i ty nástroje, ty koncepty, jak je to stavané, umožňují upravovat tu dátovou kvalitu. A velakrát je to oveľa šikovnější, než šahat do té aplikácie. Ale takisto jakoby může být právě zajímavé šiahnuť do té aplikácie, nastavit tam nějakou validáciu, nějaké vlastně pravidlo, které může ušetřit potom hromadu kroků. Takže my se snažíme k tomu přistupovat vlastně, že keď se nastane takýto problém, tak zvalidovat, co je vlastně ta lepší varianta. Je to lepší upravit v těch transformacích, alebo je to lepší šáhnout do té aplikácie. A ono velakrát to nemusí být ani technologie, velakrát to může být, že skutečně se nám stalo, že byl třeba slabší tým na straně toho warehouse a nevěděl to vlastně tak rýchlo, jak upravit a trvalo by mu to dlouho. A ten aplikační tým to věděl spravit jako lusknutím prstu, alebo naopak, že vlastně ten aplikační tým. A nemalo to nic společné s technologiou, čisto to bylo len tou maturitou a tou šikovnosťou u toho zákazníka těch jednotlivých jako týmů. Úplně na závěr, my jsme mluvili o tom, že BI jako Business Intelligence je nástroj pro podporu rozhodování, pro manažery a tak dál. Ale setkali jste se třeba se situací, nebo napadá vás případ, kdybychom i my jako vývojáři dokázali nějakým způsobem využít BI i ve svém denním životě, ve své denní práci? Úplně okamžitě. A to je klasicky, keď mě možno ani ne tak vývojár, jako projekťák, třeba z toho vývojového týmu, alebo případně klidně i ten vývojár vlastně i keď riešim nejaký ako kód, analýzu kódu. Opíšem kód, koľko chýb tam bolo, u koho to bolo, robilo sa tých chyby treba po vianočnej párty, alebo boli treba po dlhom víkende, kde sa robili cez časy, koľko mi trvalo vlastne oprava jednotlivých chyb, dodlžujú sa releasy. Vlastne je tam hromada informácií, ktoré ten vývojár vlastne môže použiť, zlepšiť si tú svoju prácu a potom určite vlastně už len použitě třeba z Power BI-ka, vždycky člověk dostane nějaké data, nad kterými má vyvíjat jako nějaké mockupy a tak dále, potřebuje si to prečistit, nějakým způsobem rychlo zpracovat, tak tam je super, jako to Power BI s Power Query je úplně jako bože. Takže když tomu člověk pričuchne trošku, tak si vraví, co jsem robil posledních jako x rokov, a když to existuje a preklikával tabulky zleva doprava,
Takže to jsou také dvě oblasti, kde já vidím ten velký přínos. Mně napadá další, když například právě jako vývojář dostane do ruky data, například JSONy, se kterýma potřebuje nějakým způsobem pracovat, tak vůbec jako ověřit si, když dostane obrovský JSON, teď jeden příklad, kdy jsem dostal do ruky 15-gigový JSON, tak jsem říkal, než abych to procházel jako ručně, co se v tom nachází, tak je pro mě mnohem jednodušší to napřímo napojit právě do Power BI-ka. Rovnou mi to z toho sestaví tabulku, já vidím, co tam je, můžu se podívat, tam jsou nějaké chyby, protože když tam chyba je, tak ono mi to zahlásí, chyba je na řádku 56, pokud nemám nainstalovaný rozšíření do Visual Studia. Nebo mi to řekne, hele, jako můžeš mi vysvětlit, proč máš v jedné hodnotě, kde všude dostáváš stringy z ničeho nic číslo? A na první dobrou mi to může pomoct odhalit i jako tomu vývojáři v těch datech, který ke mně přicházejí nějaký ty problémy. Zároveň, když já bych se třeba na to podíval z té druhé strany, a teď se na to podívám z té druhé strany, tím myslím Power Platformu jako takovou, Microsoftí, tak já dost často potřebuji dostat ty data jako právě z různých systémů a já už teď dneska mám třeba Dataflow, který je schopný mi ty data předchroupat a připravit mi je pro tu aplikaci, byť no-codeovou, třeba pro Power Appky a rovnou jako je použít tam. Já si myslím, že to bylo krásné zakončení dnešního povídání. Vám strašně děkujeme, pánové, a určitě třeba někdy příště o BI si vás zase pozveme. Super, děkuji za pozvání. Děkuji za pozvání. Ahoj. Tolik Štěpán a Jaro. Doufám, že podobně jako my jste si odnesli spoustu zajímavých poznatků. Pro mě určitě to byla dobrá diskuze, přestože jsme nešli úplně tvrdě do technologie a nedívali jsme se na kód, tak i tak to byl určitě zajímavý úvod. Takže na závěr určitě ještě jednou doporučuji, kdybyste si chtěli poslechnout naši minisérii o BI, tak začněte tímto dílem a pak pokračujte zpátky. Odkazy dáme pod podcast. Tak co, Martine? Máš nějaké repo týdne? Mám repo týdne a dokonce je i tematicky správně, tematicky zapadá. Jmenuje se to repo, které chci ukázat SendDance a je to v organizaci Microsoft, takže github.com/Microsoft/SendDance dohromady jako písečný tanec. A je to sada komponent na vizualizaci dat, ale dá se používat nejenom třeba v Power BI, kde teda se dá použít, ale i třeba v Azure Data Studio, dá se použít ve Visual Studio Code a i přímo v JavaScriptu, pokud máte webovou aplikaci. Existují komponenty pro React, pro Vue, případně jenom Canvas, na který můžete kreslit vizualizace. Vypadá to moc hezky, já teda s daty moc nepracuji, takže to úplně nevyužiju, ale z toho, co jsem viděl v těch různých demo ukázkách, tak si myslím, že by to někoho mohlo zajímat. Výborně, takže to je krásné spojení BI a programování. A já bych přišel k pozvánkám. Mám jednu velkou pozvánku, protože už se dostáváme příště do 70. dílu, tak jsme řekli, že spojíme síly i s někým dalším, kdo dělá podcast a tím vyvoleným se stal podcast Hůru dolů, ze kterým plánujeme dokonce live podcasty, dva, a proběhne to 29. července o 14.00. Bude to live stream, který pak následně dáme i do podcastu a čekají vás dvě zajímavé témata, ještě nebudu prozrazovat, co to bude. Vzniknou z toho zajímavé podcasty určitě, ale neřekneme vám, co to je. Odkazy, až budeme mít připravené, tak zase zveřejníme. A já bych se chtěl podívat ještě do minulosti. V minulém díle jsme dali posluchačům možnost hlasovat, jaké téma ohledně datové platformy chtějí slyšet, aby jsme se s Vláďou ještě do něj podívali detailněji. Dali jsme na výběr tři možnosti, anketa už skončila a výsledky jsou celkem vyrovnané, takže se asi podíváme na ty první dvě nejpopulárnější, a to je výkonnost v Azure SQL a zabezpečení. Určitě náš seriál SQL jen tak nebude končit. Jsme takový seriálový.
Co ale končí, je tento díl, takže děkujeme, že jste nás poslouchali, děkujeme, že jste s námi, děkujeme, že nám píšete a obecně, že nás prostě posloucháte. Kdybyste chtěli cokoliv dodat, třeba k BI, jaký na to máte názor, jak používáte nebo nepoužíváte, nebo k manipulaci s daty, pokud si třeba vybavujete nějaký zajímavý příklad, který jsme minuli, který by stálo za to zmínit, třeba nějaký graf, který jste viděli a byl úplně zavádějící, pošlete nám ho, my to určitě zmíníme v některém z dalších dílů, přidáme doplněk nebo to hodíme na náš Twitter pro zajímavost a pro všechny ostatní. Takže napište na info@.netpodcast.cz. Nebo pořád platí výzva, kupte nám kafe. Pokud máte zájem nám koupit kafe nebo nás pozvat, najdete více podrobností na našem webu nebo na Buy Me a Coffee. A s tím se s vámi loučím, tak již brzy naslyšenou. Naslyšenou příště.